Vítězem ruských voleb se znovu stal Vladimír Putin. Podle povolebního průzkumu státní sociologické agentury získal téměř 88% hlasů. Putin tak začne svůj už pátý prezidentský mandát a v čele země zůstane až do roku 2030. Ve volbách nečelil žádné skutečné konkurenci. České ministerstvo zahraničí volby označilo za frašku a uvedlo, že byly nedemokratické a netransparentní. Naděždin je liberální politik, který nesměl kandidovat v prezidentských volbách, přestože k tomu shromáždil dost podpisů. Podle volebních úředníků jich bylo mnoho neplatných. Hlavní téma Naděždinovy kampaně přitom bylo ukončení války na Ukrajině. Ruský lid má dnes šanci ukázat skutečný postoj k tomu, co se děje tím, že nebude hlasovat pro Putina. A to jsem dnes udělal. Vůdce ruské opozice Alexej Navalny krátce před svou smrtí vyzval, aby lidé na protest přišli volit dnes přesně v poledne a způsobili tak chaos ve volebních místnostech. V tu dobu se před některými skutečně tvořily dlouhé fronty, ale odlišit v nich protestující od ostatních bylo prakticky nemožné. To mohlo mnohé Putinovi odpůrce alespoň částečně zbavit strachu. Neřeknu na popud, které mediálně známé osobnosti jsem přišla. Ale v souladu s celonárodní výzvou jsem přišla ve 12. Volím poprvé, vím, že můj hlas nic nezmění, ale aspoň mám čisté svědomí. Protestní akce poledne proti Putinovi byla o poznání viditelnější před ruskými ambasádami v demokratických zemích. Poledne se tam fronty prodloužily i o stovky metrů, jako třeba v estonském Tallinnu. Cítím se trochu beznadějně, ale věřím, že díky všem, kteří tu stojí a účastní se akce poledne proti Putinovi, je šance něco změnit. Úřady v souvislosti s volbami zatím zatkly v Moskvě i v dalších regionech desítky lidí. Petr Holman, CNN, Prima News. Jak probíhalo hlasování ruských prezidentských voleb na okupovaných územích Ukrajiny, nám z Kyjeva popsal kolega Patrik Kaiser. Na těch okupovaných územích volili lidé pod tlakem, pod nabitými zbraněmi. Viděli jsme videa ze sociálních sítí, které dokazovaly, že vojáci Rosgvardie, která nepatří pod ruskou armádu, ale přímo pod velení Vladimíra Putina, kontrolovali lidi i za plentami. Byli jsme svědky videí, kde volební komisaři chodili po jednotlivých domech a bytech u těch lidí, kteří se nedostavili k volebním urnám právě znovu z vojáky Rosgvardie. Přesto třeba například několik desítek lidí, Ukrajinců, se sešlo v okupovaném Berďansku před místní samosprávou a protestovali tam proti Moskvě, proti okupaci, proti volbám, které se konaly na okupovaných územích. A musíme dodat, že Ukrajina považuje takové malé vítězství, nebo má malé vítězství z těch okupovaných území, kdy Rusové dovolili volit i lidem, kteří nemají ruské pasy. Byť třeba například nemít ruský pas znamená nemít zdravotní péči nebo sociální dávky, nebo třeba také nesmíte vlastnit bez ruského pasu nemovitost. Přesto to podle Ukrajinců dokazuje, že je mnoho lidí na okupovaných územích, kteří se zatím nepodvolili tomu té agresi ruské, tomu nátlaku ruských okupačních vojsk. A v tématu ruských voleb pokračujeme s publicistou Jefimem Fištejnem, kterého vítáme ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer i vám. Tak co myslíte, že Putin s novým mandátem udělá? Pokusí se třeba ještě více utáhnout kontrolu nad ruskou společností? Nevím, jestli je možné ještě více utáhnout šrouby v Rusku. Ale přiznám se, že se trochu hanbím, že jsem nucen používat slova v jejich prvotním slovníkovém významu, jako jsou volby, vítěz voleb. Zatímco v tomto případě se nejedná o žádné volby, protože volby předpokládají volení z více možností, nikoli z jedné jediné možnosti. Vítěz znamená vítěz mezi mnohými, zatímco Putin byl vítězem do té míry, do jaké sám sobě stanovil. Těch jeho 88%, to je přesně tolik, kolik sám namaloval na kusu papíru před volební komisi. Jednu věc ovšem můžeme z toho vyvodit. On si připsal zhruba 11 až 12 % hlasů do svého vítězství.
Minule v roce 2018 měl 7,70%. Nyní už má 8,80%. Možná to dotáhne na 90%. A to něco znamená přece. To znamená, že má před sebou už jenom jednu jedinou další možnost navyšovat svůj výkon o tolik procent. Protože více než 100% si nedovolí připsat ani on. On už teď je na úrovni čečenského vůdce Kadyrova, který jednou dostal 106% hlasů. A v Rusku lidé ve vtipu říkají, že v Rusku je možné dostat 146. Tak hleda, že by Putin si napsal 146% podaných hlasů. Takže z toho soudím, že Putin naposledy vystupuje v podobných volbách. Co se týče ostatních takzvaných protikandidátů, tak i těm byla připsána celá určitá čísla, které nemohli ani v myšlenkách překonat. Tam se nejednalo o žádnou soutěž. Všechno bylo předem rozepsáno a jednotlivým provinciím byly vydány rozkazy, kolik tam mají pozbírat hlasy, aby dohromady to činilo těch 8,80%. Já bych to nepojmenoval ani jako fraška, protože fraška přece vám to slovo nese v sobě cosi legračního, jakousi švandu. V tomto případě se jedná spíše o tragédii pro ruský obyvatelstvo, pro obyvatelstvo Ruska a pro ruský stát. Protože všimněte si, jak se zachovala volební komise k tomu poledni proti Putina. Lidé přišli skutečně s velkým odhodláním a nehledě na možné riziko uvěznění. Lidé v takovýchto frontách stáli, aby ukázali, že jsou součástí protestu. A volební komise přehodnotilo to jako důkaz nevídané podpory Rusu pro Putina, svého vrchního nebo nejvyššího velitele, jak prohlásila ruská televize, která otevřeně přiznala, že to nejsou volby, ale je to slib do rukou vrchního velitele. A jaký slib? No slib věrnosti. Z ruských voleb se stal slib věrnosti Putinovi. Tak je třeba chápat ty volby. Vy jste tedy řekl, že Putin si připsal necelých 88%. Dá se vůbec odhadnout, kolik to mohlo být ve skutečnosti, jak velkou podporu tedy doopravdy má? No tak toto odhadnout se nedá, leda z nějakých vedlejších okolností či náznaků. Ku příkladu z toho, že několik desítek tisíc lidí přišli na pohřeb Alexeje Navalného, že i teď v tom poledni bylo zatčeno několik desítek lidí s tím, že ve mnoha volebních místnostech lidé se pokoušeli ten protest označit aspoň. Já si myslím, že spočítat sotva můžeme, ale známe náladu v té zemi. Známe to, že stovky tisíc Rusů uteklo z Ruska v posledním roce. Stovky tisíc. I oficiálně je oznámeno, že jenom v Gruzii 200 tisíc lidí přibylo z Ruska. U nás vidíme sami, co se děje v Praze, kolik různých utečenců a zdaleka ne ukrajinských, mám na mysli ruských. Zatím oficiálně bylo řečeno, že z Ruska odešlo na 1,5 milionu, možná 1,2 milionu lidí. To jsou lidi, kteří se Putina nepřejí. A zkuste z takových náznaků vyvodit nějaké konkrétní číslo nespokojenců. Myslím si, že je jich mnohem víc, než se může zazdát z Prahy, že až Putin zmizí z povrchu dějin tak nebo onak, dozvíme se teprve, jak velká byla nenávist vůči němu. Na pohřbu Stalina, připomenu, byste nemohl, a nikdo z nás by nemohl říct, jak nenáviděn byl Stalin v Rusku. Ale později se ukázalo, že takřka všeobecná nenávist doprovázela každý jeho krok. Stejně tak to bude s Putinem, o tom nemám pochybnost. My jsme ale i zde v Česku viděli dlouhé fronty ruských občanů před ambasádou, kam šli odvolit. Dá se říci, že i tito lidé současný ruský režim do určité míry legitimizují? Tak jakýkoliv navýšení takzvané účasti z části legitimizuje ruský režim. Jenže i ta účast musí být vnímána střízlivě. Každý, kdo chce vůbec vycházet z čísel, které zítra zveřejní volební komise ústřední,
a její předsedkyně paní Pantilová. Každý, kdo chce vycházet z těchto čísel jako z reality, už chybuje. A v podstatě je odsouzen k tomu být označen za svým způsobem spolupachatele tohoto volebního zločinu, protože se jedná o volební zločin. Protože ve skutečnosti jen svobodné volby mohou ukázat poměr nebo nepoměr mezi příznivci a odpůrci Putina. Toto, to celé dějství v podstatě je pro nás, musí být bráno jenom jako důkaz toho, že mluvíme o zemi, kde žádná demokracie ani nějaká začáteční neexistuje. Je to totální země s totální diktaturou v dnešní době. Jestli Putin dokáže nějakým způsobem ještě utáhnout šrouby, nejsem si jist. Šrouby jsou utaženy, řekl bych, až na dřeň. Jsou utaženy v tom smyslu, že v Rusku neexistuje žádné z obvyklých svobod. A proto i tyto volby musí být brány pouze jako důkaz totálně nesvobody v Rusku. Ano, Putin ukázal, že v Rusku není sebemenší náznak svobody, jakékoliv. Takže berme to tak. Berme to tak, že vše, co je, co se ukáže jako odporující jeho diktatuře. Pochválme to za určitou smělost a odvahu, ale neberme úřední čísla jako nějakou danost. A doporučoval bych nebrat ani v jiných oblastech. Lidi chybují už tím, že to, co přichází z Ruska, berou za bernou minci, anebo říkají si v duchu, tak třeba to dáme na půl, ne 5% při růstu, ale asi 2% musí být. Ne, berte to jako nulu, protože nic neodpovídá realitě. Jen vychází z toho, že obraz Ruska je totální manipulace s vaším vědomím. V tom případě můžeme říkat, že vidíme to dobře a vidíme přesný obraz toho, co se tam děje. Rozumím. Říká publicista Jefim Fištejn, který byl hostem našeho vysílání. Mockrát za to děkuji a nashledanou. Já vám děkuji za pozvání.